chtěla zeptat jak, na kameru, jak jste spokojená s volbama v Německu teďko? Co čekáte, že se stane? Víš, že to v Německu teda jste říkala? Já žiju v Německu, ano, ano. A víš, že kde, jestli se můžete ptát? Já žiju tady ve Vůncídlu. Kousíček, jasně. No. Mohla byste se říct, tak prosím vás, tak on totiž to sluníčko, že vás to nevidím. Jo, takže víš, že jete ve Vůncídlu. A jo, a teďko, byla jste u let teda v Německu, nebo... Ne, nechodím, nechodím. Já bych ráda do Čech, ale právě nevím, jestli můžu. Ráda bych jako... občanku českou už nemáte, jo? Já mám pas český. Tak to můžete, protože já taky jo? Normálně, buď do svého libního obvodu, anebo dneska je poslední den, kdy si můžete vyřídit, jako třeba, že pokud přijete jinde a chtěla byste volit v Chebu, anebo na zastupitelském úřadě v Německu. No, no, to už asi tyko nebudu stíhat. Teoreticky můžete, no, uvidíte. A kdybyste mohla volit, tak v Česku víte, koho byste volila? No, určitě, Volný blok. A může se to čím vás tak jako nadchlo? Tou pravdivostí, jak prostě... cítím, že to prostě tak je, jak to říká. Že jsou jedni z mála, jakoby to mi často říkají. Přesně lidé. Tak, no. Co třeba konkrétního, je nějaký příklad, nebo? Příklad? No, to je těžký říct příklad. Já, co to prvního? Člověk vidí, jak to šlo za starý vlády, tak v tomhle je taková naděje, jakoby. Že to bude všechno trošku jiný, takový poctivější, pravdivější. A či myslíte, že to je, že jsou poctivější, pravdivější na rozdíl od jiných stran? V čem to může tkvít? No, že se nebojí se ozvat, že to prostě řeknou prostě naplno. A když jste třeba viděla pana Volného v parlamentu, to první, co první jste si pomyslela? Tak ono se to děje všude možně, to není jenom u nás Čechách, že se takhle jako poškorpí, tak člověk se tomu zasmál akorát. Ale líbilo se mi to, že prostě potom do toho šel s plnou verbou a to se mi na něm líbí. A to teďko, jak se vlastně přidali ještě další, třeba paní Bobošíková a paní Lipovská? Taky. A s ní taky souhlasím, protože mi mluví z duše. A nepřišlo vám nejdřív, že to bude takový jako hodně rozmanitý spolek lidí, který třeba nemusí fungovat, ale nějaký záhadným způsobem vypadají, že fungují. To je moje zase pozorování. Já to prostě beru tak, že jsou jiní, že prostě to člověk byl zvyklý na takový ten stereotyp a hodně zklamaný byl, protože se nedělo to, co slibovali. Tak člověk chce teďkon věřit tomu, když je to právě, že mluví tak otevřeně, ovšem. A to mě na to fascinuje. A když srovnáme třeba teď situaci v Německu, vidíte tam nějakou stranu, nebo která šla do voleb s něčím podobným jako Volný blok? Nebo? Já to moc nesleduju, protože můj muž ten nadává na paní Merklovou, tomu se to nelíbilo, někdo jí chválí a já do toho jako tak nějak nevidím. On je Němec, chápu. Manžel mu je Němec, no. A můžete to koho volil? Nebo on vůbec nechodí k volbám. Je naš paní nevolič, jo, jasně. Jo. Neví, koho volit, respektive asi... No, on by jako i věděl, ale ty, co by on volil, tak prostě nemají moc šanci, no. Že, jasně. No. A jaký, když teď pozorujete třeba kolem sebe v Německu, ve Vůncídlu lidi, jakou mají teď náladu? Jsou jako rádi, že teda SPD se dostala v Německu k noci, sociální demokraté, že nebudou mít CDU? A nebo jsou rádi, že CDU nebude ve vedení, ale zase nejsou rádi, že SPD? Nebo jak to vidíte? Já si myslím, že tam taky to není nějaký, že by člověk byl, že by vnímal, že se tam něco děje mezi těma lidma, protože v krámu, když jste, tak to, tam se to neřeší a nikam do společnosti nechodím, takže nevím, ale každý holt ikon čeká, že se to snad zlepší, že to bude lepší. Podle toho, co slyším třeba přátelé a tak, jo. To je politika. Člověk doufá na člověk. No právě. A teď se ještě teda vrátím k tomu Volnému bloku. Takže nebojíte se třeba, že oni tím, že jsou tak pravdiví, a protože tady jsou dvě varianty. Buď to, teď budu ošklivá, řeknu, buď to prostě hrajou, což nevypadá. To jsem si myslela ze začátku taky. Jo, že to je, aby prostě... A že to nehrajou? No tím, jak prostě strhává ty lidi a ty lidi vlastně jako dost jich vycítuju, že to myslí skutečně dobře, že chtějí, aby se staly ty změny, že si jdou za svým cílem a
Asi nějak tak, no. Jasně. A pak se dostanou k další části. A pak je druhá varianta, že to nehrajou, že to fakt myslí vážně a že za nima nejsou ty velký lobby podnikatelský, jako za většinou těch ostatních stran, který mají šanci do sněmovny. A teďko, ale co si myslíte, že se stane? Myslíte, že oni je všichni nechají? Že po nich nepůjdou? Určitě budou muset bojovat, určitě, protože je nenechají na pokoji. Nikdy nenechali žádnou vedoucí stranu, aby úplně vládla sama. Vždycky se tam někdo do toho motal a schazoval je. Takže s tím se musí počítat, záleží na té síle její. Jasně, určitě jako koalice budou muset dělat, to je bez debat, to i oni sami ví. Ale já myslím teďko takový to, že vlastně u všech těch stran se dá nějakým způsobem, mají páky na ty lidi, můžou ovládat. Když to tady Volný blok je velký uskupení, udařilo se jim dát poměrně solitéry osobnosti, které jsou schopni bojovat i sami za sebe a nejsou takzvaně úplatní, když to řeknu naplno. A to v těch stranách ostatní vždycky někdo je. A jestli oni opravdu nejsou úplatní, tak budou někomu extra vadit, protože nepůjde s nima hejpat. A tady jsou obrovské lobby, které jsou schopni zničit jednotlivce i strany. Myslíte si, že se tohle může stát? Nebo že se může stát v úzovkách zázrak, oni to nějaké pokarouské? Ono se může stát cokoliv. I to, co říkáte, že vlastně se tam někdo může uplatit, jakože některý můžou jít i proti němu, ale teď ze začátku si myslím, že by to asi tak nějak nemělo být, že by se snažili prostě co nejlíp dodržet svoje prostě to přání, co lidem říkají, no. Já nejsem politik, já to neumím tak dobře říct, jo. Rozumím, já vám ale rozumím. Je nejlepší to říct jednoduše, protože věci ve společnosti jednoduchý jsou. To jo. Složitý se dělají. Ale rozhodně teda dávám jim, kdyby to šlo, tak je volím opravdu, protože to je snad jediná strana, který já teďkon jako bych věřila. Jasně. I když vím, že můžou zklamat, to může zklamat každý. Těch slibů se vždycky dává hodně a po nějaký ty době se to úplně rozplyne a jdou si za svýma cílema. Tak se to zatím dělo pořád. Takže doufáme, zakončíme nějak optimisticky, že to v Česku. A ještě se chtěla, kolik myslíte, že dostanou se teda do sněmovny podle vás a kolik tak typujete procent, že by mohli mít? Na ty procenta vám to neřeknu, ale věřím tomu, že se tam dostanou. 5% je vstup do sněmovny. Takže kolik? 5% je vstup 5%, do sněmovny. No, tak dostanou určitě, podle mě, takovej, já si troufnu říct, těch 30 určitě, minima. Myslím si, že jo. Oni si typují tak jako 21, jo? 21? No, protože ano, teď to mělo 30%, to bylo jakoby nejvíc. Takhle. Teď mají všechny strany, ano, a mají kolem 20, a oni typují, že mají maximálně 20. No, dobře, tak. Ale on je nový, ale pozor, teď bude poprvé nový volební, on je novela zákona, takže se bude nově přepočítávat, takže hypoteticky můžete mít vlastně v tom novým počítání možná i pravdu. Uvidíme, necháme se překvapit, už to nebude dlouho. To, protože my počítáme spíš hlasy a ono pak záleží, kolik voličů půjde, pak se procenta hejblo, tak já se vás nebudu trápit těma procentama. Necháme to být, ono to je složitější a hlavně spousta lidí vůbec ani neví i odborníku, jak to vůbec jako dopadne i potom počítání, tak se to jenom zafixuje. Tak jo, tak já se děkuju. Já jim držím pěstí, jak to dobře dopadne a ať se tady něco ho změní, protože ho opravdu tady vládne nějak něco hodně špatného. A ono to není jenom tady, ono je to po celém světě. Ano, to samozřejmě. No. A ještě mě napadá, jestli jezdíte takhle často do Chebu. Jo, určitě. Když tady byla ta pandemie, tak jak si myslíte, že se tady stalo zrovna v tom Chebu, že to bylo takový a víte? Tak ono to bylo asi tak, že ty lidi opravdu nenosili ty roušky. Já nejsem teda rouškař, já to nemám ráda, ale jsem trochu nastydla, takže si ji beru, ale pokud nemusím, tak si ji ráda nevezmu. Jo, ale myslím si, že to je i tím, že lidi jezdí na ty dovolený a že se to potom roznese tímhle tím, nevím, no. Ono je to hodně složitý, to říct, jak to asi bylo. No rozhodně byla moc asi větší volnost, nebo nevím. I když já nejsem proto, já bych radši udělala stop, protože do těch krámů, když člověk musí s tou rouškou a nebo čekat, aby tam bylo jenom 10 lidí, přitom v jiných státech třeba je to povolený, teďkon uvolnilo se to a tady u nás nevím, co teďkon bude.
A ještě, když Němci, máte pocit, že se Němci pořád bojí trošku jezdit sem do Kebu, nebo myslíte, že už to z nich tak nějak upadlo? Jezdí, jezdí. Už se přestali bát? Jezdí, no. Ono to je asi jako tady v Čechách. Máte plno lidí, kteří prostě bez roušky ani ráno, i v tom autě to sedí sami a mají roušku, jo. A takže ono to bude asi tak, ty dvě strany, jak se udělaly. A teďko by mohli zase Němci ještě hodně jezdit potom pro benzín sem, předpokládám, jak se jezdí, jezdí. Bojí se? Bojí jezdí. Se teďko Němci, že se zdraží fakt jako, jak se slibuje nebo vyhrožuje, že se bude zdražovat Německu tak benzín? Tak určitě, jenom... určitě se bojí. Tak oni jako říkali, že se bude zdražovat Němci benzín. A myslíte si, že to hodně půjde, že to zaviní další zdražování v Německu? No, tak možný to je. Uvidíme. Uvidíme, kdo se dostane do čela, jak to bude to. Všichni čekají. Jasně. No. Tak si počkáme v Německu tady a všude. No, tak všude.